Dobré ráno, já vás vítám u prvního vlogmasu. A jak jsem vám už říkala v minulém videu, tak vlogmasy budou od 21. do 26. Já teda teď ležím, je 7 hodin a půjdu si vyčistit zuby a prostě dělat hygienu a tak. A potom prostě už musím do té školy, vůbec se mi nechce. Bože. Tak já jdu. Hele lidi, už tady ležím asi 5 minut a vůbec se mi nechce. Ale už musím. Jo, už jdu. Bože, tak se mi vůbec nechce. Teď si budu teda umýt zuby a pak se musím převlíknout. Lidi, jako dívejte, jo, já jsem prostě urvala zrcadlo. Jo, a ze skřínky jsem prostě urvala zrcadlo. Takže pro mě je to i lepší, já se ho dám takhle, tady. A tady takhle budu a budu se tam dívat, takže topka. Že už jsem teda mytá, vyčištěné zuby mám, všechno mám. Teď je za 10 minut půl. Já ještě nejsem jako převlečená, jo, takže prostě trošku nestíhám. Ale v pohodě, protože já vždycky vycházím až ve 35, protože jdu vždycky s kamarádkou. No a já teď teda budu jakoby převlíknout. Tak já už jsem teda převlíknutá a prostě jsem se už učusala a všechno. A mám na sobě teda takovéhle normální tričko, jo. A prostě legíny. Jo, takové prostě. Takže takhle jdu do školy a já za chvilku je za 5 minut půl, takže já za 10 minut budu tak nějak vycházet, aby byla ve 35 pod mým barákem a tam už mě bude čekat kámoška. Česinko, spinkáš. Já už půjdu. No, tak já už jdu teda po schodech a jdu do školy. Takže už jdu tady s Natkou. A jdeme už teda do školy a je to trochu trapné, je tady dost lidí. Co na ty? Fakt? Já se rozdívám. Já se bojím. Čeho? Mě bych ti to řekla. Julčo, a pozdrav. Pozdrav, ne? No pozdrav. Čauky. Co ve škole? Ještě teď jdeme na nějakou besedu, do nějakého autobusu. No tak já už vás tady zdravím přímo z mého domu a nevím, jako co vám teď k tomu mám říct, ale jen to, že vůbec se mi nic nechce dělat. Nejradši bych si tady takhle lehla a takhle spala.
jsem úplně unavená prostě. Je to prostě strašný z té školy, prostě dneska byl takový den zrovna, že prostě byl i tělák a prostě jsem vůbec jako nemohla úplně, jsem mrtvá. Omlouvám, že jsem se vám teď neozvala, ale jela jsem autobusem a prostě jak jsem se vám zrovna ozývala, tak se mi prostě vypl telefon, že ho mám prostě vybitý. Takže se moc omlouvám, ale teď jsem teda dorazila k taťkovi. Jo, pokud to nevíte, já jsem se rozhodla asi před 2 hodinama doma, že prostě pojedu k taťkovi, abych prostě mohla jít se segrou zítra nakupovat ještě nějaké dárky. Takže tak a jo, teď vám na to zodpovím. Vím, že jsem říkala, že udělám otázky a úkoly, ale prostě udělám to, ale teď odpovím jen na jednu otázku. Ptala se mě Sherry Terry, jestli mám sourozence. Ano, mám. A jestli s ním natočím nějaké vánoční video nebo prostě nějaké video. Já nevím. Kačo, pojď sem. Natočíš se mnou nějaké video? Jo, takže říká, že jo, takže asi jo. Vidíš tady to taky? A omlouvám se, jestli je teďkom slyšíte, ale prostě ona se baví s taťkou. No a co teď dělám? Za chvilku půjdu teda stříhat video. A teďkom tady jím, protože Segra mi udělala úplně hranolky. Takže díky Kači, jako říkám, že to do videa, jo, tak se toho váš. Jo, takže tady takové hranolky prostě. Protože máme tady toto, Segra si to koupila, takže super. No ale já nevím, jestli už s vámi mám rozloučit, jo, já už se s vámi asi budu loučit. A určitě tady nezapomeňte hodit like, já se moc omlouvám, ale byl to teda můj první vlogmas, takže se omlouvám, kdyby nebyl nějak dobrý a tak. Tak a já už se s vámi budu loučit a ahoj.